Pavlíno, vy jste byla dneska v porotě na Miss Essence. Jaký to vlastně je zasednout v porotě? Bylo to poprvé nebo už jste byla někdy takhle? No, tímto způsobem to bylo opravdu poprvé, protože i vlastně celý ten formát té soutěže je poprvé jako reality show, takže jsme s dívkami strávili opravdu hodně času a posuzovali jejich výkony prostě den ode dne a bylo to extrémně komplexní. A musím říct, že to byla jako úžasná úloha pro mě, byť velice těžká, protože všechny dívky za mě jsou absolutně úžasné. A takže vybrat víceméně jakoby mezi nimi byl pro mě ten nejtěžší úkol, ale bohužel je to soutěž, takže jinak to ani nešlo. A vyhrála jako vaše vyloženě favoritka, nebo jste jich tam třeba měla více mezi dívkami? Já jich tam měla opravdu hodně a myslím si, že vyhrála prostě ta správná, byť jich tam bylo mnoho, které byly ty správné. A myslíte, že vítězky soutěží tohoto typu mají možnost, nebo jako jestli se jim vůbec povede jako prosadit v zahraničí? No tak vlastně upřímně ten titul jako takový, co se týká zahraničí, jim moc neposlouží. Protože pokud se opravdu chtějí věnovat modelingu, tak musí začít úplně prostě od nuly, vyjet do zahraničí, především zbavit se, vzdát se takového toho svého zázemí tady a pustit se opravdu plnými nohami do toho světového modelingu. Ale já věřím, že všechny dívky na to mají a především i z pozice toho, že mají skvělé opravdu ty lidské hodnoty. No a věřím, že ještě ukáží světu, jaké tady máme úžasné dívky. A co si myslíte, že by měla taková královna krásy do budoucna splňovat? Jaký by mělo být její takový jako poslání, jaká by měla být? Tak především osobnost, která kamkoliv vejde, tak opravdu je cítit neuvěřitelná energie, která z ní jde. Také pomáhat potřebným, protože to prostě, aby byla takovým vzorem pro ostatní, aby to byla dáma s velkým D. A myslím si, že letošní vítězka všechny tyto atributy opravdu splňuje. Vy jako samozřejmě světově známá top modelka, jste se myslím, ale nikdy nějaký jako vyloženě soutěže krásy tohoto typu neúčastnila, ne? Já jsem se nikdy nezúčastnila žádné soutěže krásy. Žádné soutěže vlastně jako takové, protože v mé době, kdy já jsem začínala, tak tyto soutěže vlastně neexistovaly. A my jsme byli vybrány tenkrát úplně poprvé s Evou Hercigovou jako dvě první vlaštovky pro to vyjet do Paříže. Já jsem to brala jako studentka druhého ročníku gymnázia v 16 letech jako úžasný výlet do Paříže, kam jsem si myslela, že se v životě nepodívám, protože se psal tenkrát ještě rok 89 před revolucí. A tak nějak jsem do toho opravdu přišla, nebo k tomu přišla víceméně jako slepá k houslím. A sledovala jste třeba soutěže krásy v televizi? Tak samozřejmě, že jsem občas koukala, protože se mi to líbí, je to o kráse, o úžasných lidských bytostech, takže samozřejmě, že jsem koukala. A když si tedy vzpomenete, když jste v 16 takhle jako vycestovala, byla jste z toho nervózní, měla jste z toho strach, nebo jako vlastně de facto dítě, jste si to vůbec nepřipouštěla a šla jste úplně, byla jste takový střelec? Právě, že v těch 16 letech já jsem si vůbec vlastně neuvědomovala, co se děje a vůbec jsem ani neměla žádné obavy či strach, ale to bylo vlastně i dáno i tou dobou, takže já jsem absolutně nečekala, jako nevěděla, co mě čeká, takže jsem neměla mít z čeho strach takhle. No a v dnešní době už je to všechno úplně jiné, i vzhledem k internetu, k sociálním médiím, tak opravdu ten svět se posunul neuvěřitelně úplně jiným směrem. Samozřejmě mnohdy můžeme říct, že to je k dobru, mnohdy úplně ne, ale to je vývoj světa, společnosti a to prostě k tomu patří. Takže myslím si, že dívky v dnešní době na jednu stranu to mají lehčí a na druhou mnohem těžší. A setkala jste se třeba v minulosti někdy přece jenom jako modelky občas můžou být brány jako takový, jako objekty. Jestli jste se třeba někdy setkala s nějakým
sexuálním zneužíváním nebo něčím takovým, jako ze strany nějakých třeba fotografů nebo prostě kohokoliv, jako že jste se cítila být jako objektivizovaná? Já myslím, že tento problém existuje ve všech oborech, ale samozřejmě v tomto oboru mnohem více než v jiných. Ano, setkala, ale víceméně já jsem byla vychována nějakým způsobem, takže jsem absolutně vlastně i tento, tomuto problému jsem se víceméně mou výchovou a hodnotami, které mi vštípili moje rodiče, tak jsem se tomu vyhla a nikdy mě to nezasáhlo. A co byste poradila vítězce, jak se jako prosadit? Samozřejmě být sama sebou, ukázat svoji pravou osobnost, nikdy nestratit hlavu, protože v tomto pozlátkovém světě samozřejmě je to docela snadné najednou ztratit doslova sama sebe, protože těch lákadel je tam mnoho, a zůstat věrná tomu, odkud pochází a kdo jsou její nejbližší, protože to jsou ti, kteří zůstanou celý život. A v tomto světě má člověk mnoho přátel, a když se mu daří, a v momentě, kdy třeba úplně to není ten nejlepší období, tak najednou zjistí, že je úplně sám. A proto říkám, nikdy nezapomenout na to, odkud jste a kdo jsou vaši nejbližší. A poslední otázka. Kdo je Pavlína Němcová, která přijde domů, sundá ze sebe krásný šaty, oblíkne si tepláky a je vlastně doma v pohodlí? Právě, je to úplně normální žena, která je vlastně šťastnou matkou 31letého syna. Už se těším, až budu babičkou. A úplně normální, obyčejná žena, která přesně ráda vaří pro ty nejbližší. Má velikou radost, když jim to chutná. No a když to zrovna se nepovede, tak samozřejmě se jdu zdokonalovat, aby jim to příště chutnalo víc. No a žiju úplně normální život. Takže už si umíte představit, že vám jednou někdo bude říkat babi? No jo, já už se na to moc těším, opravdu moc.